Zdravím vás 22. června u Daily Challengeů. Jako první tady z těch challengeů máme Cook Season Crustacean, což je maso z kraba. A kraba vám ukážu potom na mapě, kde můžete sehnat. A jakmile ho máte v inventáři, tak ten inventář otevřete a dáte breakdown, abyste z něho získali jenom to maso. Potom 5 drinků objednat v salonu. Tak to je jednoduchý, to asi mluví za vše, nemusím víc vysvětlovat. Potom splnit misi Jamesa Langtona. Tak taky bych řekl celkem jednoduchá záležitost. Ty Freedom mise jsou strašně rychlý, jednoduchý většinou. A ukážu vám na mapě, kde můžete Jamesa Langtona najít. A potom nazbírat 2 veverky. Ty se vyskytují prakticky po celý mapě, bych řekl, výjima pár oblastí menších. A hlavně teda se vyskytují ve veškerých zalesněných oblastech. Ale i třeba kolem McFarlane's Ranche směrem na Armadillo, takže prakticky kdekoliv. Nebudu ukazovat na mapě, protože ty veverky můžete získat kdekoliv. Potom jednou se nalít, jako fakt ožrat. Tak to můžete splnit zároveň s těma 5 objednanýma drinkama v salonu, když si 5x objednáte whisky a tu vyžahnete, tak budete zaručeně už mít tu postavu ožralou. Tak potom tady máme nazbírat Wild Mint. Wild Mint je prakticky kolem všech vod, kolem řek, kolem jezera. Takže taky asi nebudu úplně ukazovat. Nebo jo, ukážu to. Protože to už přece jenom není tak úplně rozšířený na všechny lokace. A zabít 3 vlky. A máte prakticky, bych řekl, 3 možnosti, jak to splnit. Buď tady ve Free Roamu, jsou některé lokace, kde to kolikrát spawnuje jakoby random encounter, přepadení vlků. Pak pokud máte naturalisty, tak můžete spustit legendary misi. Na Moonstone Wolfa. Na Moonstone Wolfa. A toho, když jdete zabíjet, nebo když prostě jdete k němu, tak má ochránku z normálních vlků, takže ty můžete zabít. A i jeho, když zabijete, tak se to počítá jako vlk samozřejmě. Takže takhle můžete splnit. A ještě tu tím byla jedna možnost, a to když za Bounty Huntera chytíte Legendary Bounty Wolfman, tak tam taky jako svou ochránku ten borec má vlky. Takže tam si taky můžete nabrat ty killy. A počítá se to všechno. A teďka vám na mapě ukážu ten Wild Mint a Jamesa Langtona. Ty jak se tomu nadává? Kraby. Tak Wild Mint můžete tady kolem jezera. Tady taky by mělo být možnost. A tady kolem řeky. Různě poblíž řeky, takže poblíž tady u těch krajů u břehů. Tady taky samozřejmě můžete sbírat. Tady je nějaký určitě Wild Mint. Pak třeba i tady kolem Lake Don Julia je Wild Mint. No a tady máte Jamesa Langtona na Hennigan's Stead. A druhá jeho možnost je tady právě u té chatky u jezera Julio. No a ty kraby tak se celkem vyskytují tady takhle někde po tom břehu toho zálivu. Jestli to říkám dobře. Nevím prostě tady, jak se to jezero vlíbá jakoby do toho ostrova. Tak tam stačí to párkrát proběhnout a většinou se vám tam nějaký krab naspawnuje. No my si teda něco půjdeme splnit asi. Něco si ukážeme. Ukážeme si prvně tady toho Cook Season Crustaceana. Pak půjdeme do salonu, tam si dáme ty drinky.
aj se u toho ožerem. A když tak nazbíráme těch Wild Mint, těch 5 kusů. Tak hodíme tam Mind, jo, Wild Mint. Tak dobře, vidíte, že to už máme splněný. To je velice rychlej challenge, díky tomu, že to chce po vás jenom jeden ten kus vykraftěný. Tak no, teďka do nějakého salonu. A vypadá, že tento týden budou zase free fast travely. Proč nemůžu do Valentine? Aha, tak můžu. On byl jenom prostě šedej, ale můžu tam. No jo, vlastně salon je tady z té strany. Takže tady odsud zajedeme do salonu. A pak pojedeme nazbírat nějaký ten Wild Mint. A dáme si whisky. A celý to vypijem. Myslím, že musíte vypít ale 3 nebo 4 ty whisky. Pokud si dáváte vaši Strong Moonshine, tak tam je to dřív, tam se myslím po 3 opijete a tady po 4. Nebo možná dokonce až po 5. Jo, po 5. Není tady soudek na opláchnutí, aby jsme ztratili to ožrání. Ten efekt opilosti ze sebe. Ne, ale zajímalo by mě, jestli by se to zlepšilo, kdybych padnul do vody. To by teoreticky fungovat mělo. Nevadí. Dobrý, toto je pohodička. Malý momentík, vydržte. Tak, dobrý. A přemýšlím, kam to chceme jít sbírat. Na Emerald Station. Tam vím, že jsou nějaký Wild Minty. Co tady je? Má akorát dodávku. A já chci jít sem. Mohl bych být svině a zebrat mu to, ale já to nemám rád, tak to nebudu dělat ostatním. Protože to vám absolutně nic nedá.
Pokud takhle někomu zruinujete, takhle akorát někomu zruinujete to. 15 minut snažení. To si myslím, že je zbytečný. Tak, toto vypadá, že máme 4 kusy. A ještě někde 2 teda splašit. Bo jeden vlastně, ne? Jeden, jo. Ale já si vezmu ještě jeden, protože mě chybí. Tak a už mám plný Wild Mint, paráda. A challenge máme taky splněný, takže... Lidičky, tohle to bude všechno pro dnešní video. Já vám děkuju za sledování. Taky za vaši podporu. Budu moc rád, pokud se vám video líbilo, když mi hodíte nějaký odběry a lajky. A uvidíme se zase příště. Čau.